Halo, halo, slyšíte mě? Teďka, jo, dobrý, tak začneme. 14.01, to je nějak příliš na čas, počkáme ještě, nebo, no vás je tady hodně, tak asi začneme. To jsem ani nečekal, že vás tady dorazí tolik. Máte dobrou informaci, jste na přednášce o Nete Frameworku. Jo? Hele, tak já se vás úplně na začátek zeptám, kdo z vás programuje webové aplikace? A kdo z vás PHPčku? Tak to je super, to je super. A používáte někdo Nete Framework? Tak, a co myslíte, že pokud používáte Nete Framework, se dneska dozvíte nového? No, asi nic. Ale třeba možná jo, ale tak to jsem rád, že jsou tady programátoři webových aplikací a že teda jsou tu i lidi, kteří Nete Framework neznají. Já jsem byl teďka natáčí se to, nevíte někdo? Natáčí se to, jo. Tak se na to potom vystřihneme. Já jsem byl totiž na přednášce o Nete Frameworku na Zemědělské univerzitě. Tam bylo fajn, že tam bylo strašně moc slečen, ale nikdo z nich neprogramoval webové aplikace a bylo to jako docela tu hodinu tam být náročné, tak když jste tady programátoři, tak myslím, že to bude daleko zajímavější. Takže pojďme do toho. Já vám ukážu několik věcí, které by vás mohly zaujmout na Nete Frameworku. Pokusím se vás přesvědčit o tom, proč tenhle ten framework používat. A já nevím, to bude trvat tak hodinku, možná něco přes hodinku, potom dáme nějaký prostor na otázky, jestli budete mít, nechci vás tady držet zase tak dlouho, když je venku tak krásně, že jo. Tak na začátek takové trošku jako promo. Co mají tady tyhle ty weby společného? Slevomat, Bandzone, ČSFD, Lupa, Root, Vašek, Strategie. Co mají tyto weby společného? Správně. To se dalo celkem i odhadnout, že to nebude v Zendu, že jo, to bych tady neukazoval. Zkrátka, Nete Framework není framework, který by, když ho budete používat, tak byste byli něčím divní, jo, že používáte něco, co nepoužívá nikdo. Takže nemusíte mít strach, že byste použili framework, který prostě nikdo jiný nepoužívá, nejsou s ním žádné zkušenosti, všechno musíte řešit od začátku. Díky tomu, že to používají velké firmy, to jste viděli třeba teďka obrázky, a zároveň, že to používá spousta lidí a hlavně bych řekl z řad studentů, tak to má své výhody. Jednak zjistíte, že vám tam něco nefunguje, zeptáte se na fóru, protože na fórum chodí strašně moc lidí, tak dostanete zpravidla rychle odpověď. To vás může zajímat teďka, ale jednou dojde k situaci, že školu opustíte, třeba předčasně, já jsem tady taky chodil na VUTčko, to je jedna z několika škol, kam jsem chodil v Brně. Ale tehdy to tady nevypadalo tak pěkně. Já jsem tady chodil jenom kvůli tomu, že tehdy internet byl novinka, že jo? Nebo chodil, já jsem sem přestal chodit kvůli tomu, že internet byl tehdy novinka, a my jsme furt seděli na tom internetu, tehdy Internet Explorer 3 byla tak a stahovali jsme všechno možné. A v podstatě jsem půl roku prožil intenzivně s internetem a když potom bylo zkouškový, tak jako neskoušeli nás ze znalostí internetových serverů, takže jsem potom se odporoučel domů, no. Ale taky jsem tu byl na FIT a potom jsem vlastně z FIT odešel a začal jsem si hledat nějakou práci. A teďka, když se naučíte nějaký dobrý framework, tak máte samozřejmě daleko větší šanci, že dobrou práci najdete. Jednak po programátorech je obrovská poptávka. To znamená, i když se naučíte nic, tak je velká šance, že vás někde vezmou za dobré peníze.
Dokonce je něco špatného na tom, když jste programátor a nemůžete sehnat místo. Jo. To fakt nemusíte být žádný expert, aby vás vzali, ale když vás to baví, když vás to programování nějakým způsobem uspokojuje, naplňuje, tak určitě nechcete jít do firmy, kde se budou vybastlit, jo, kde prostě budou dělat v PHP čtverce a bude to takový nějaký zprasený kódy a těžko se v tom budete vyznávat. To by vás ta práce nebavila. V okamžiku, kdy hledáte zaměstnavatele a ten uvádí, že hledá někoho, kdo má znalost třeba Nete nebo Zendu, tak už se dá jako očekávat, že by ta firma mohla být pro vás zajímavější, že už by tam mohli používat nějaké postupy a že by tam mohli být lidi, se kterými bude fajn pracovat. Takže naučit se ten framework má výhodu v tom, že jednak zvýšíte svoji hodnotu na trhu práce, že líp tu práci seženete, i když to není ta hlavní výhoda, ale že budete pracovat v kolektivu inteligentních lidí, kteří se snaží vytvořit něco lepšího, než prostě zbastlit rychle aplikaci, když je deadline. Deadline to je takový ten den, kdy se musí už fakt na tom začít pracovat, že jo? Takže řekli jsme si, že tyhle ty weby mají společný Nete framework. Já se vám pokusím teďka říct něco trošku, jo, toto je ještě takové trošku jako to machrování. Na tomto grafu je zajímavá jiná věc, než to, že jako Nete je nejpoužívanější, nejoblíbenější u nás, je samozřejmě super, ale vidíte, že tady poměrně dost velký úsek tvoří lidi, kteří si buď to píší vlastní framework, nebo framework nepoužívají. Na tom obecně není nic špatného, jo? Protože jako skoro každý si napsal nějaký framework a napsat si framework je způsob, jak se velice dobře PHP naučíte a webové aplikace, takže je to sice ten nejzdlouhavější způsob, ale zase je velice účinný. Tam je důležitý včas si uvědomit, kdy ten framework zahodit a začít používat nějaký, o jeho vývoj se nemusíte starat, protože ve finále vy si uvědomíte, že buď to chcete tvořit nějaké e-shopy nebo vyrábět nějaké zajímavé servery, nebo chcete programovat framework. Obojí dvojí se těžko slučuje dohromady. Takže by bylo fajn, kdyby v České republice pomaličku tady klesalo tady to vlastní, aby ty vlastní frameworky byly skutečně jenom taková ta zábava, ale aby lidi používali řešení, které už jsou hotové a nevynalézali vždycky kolo. Ode mě to teda zní tak, jako, že jsem sice zástupcem té druhé strany, ale aspoň s tím mám zkušenost. Pojďme se podívat, teďka už konkrétně já tady vytáhnu Apache, vytáhnu tady nějaký PHPčko a zkusíme se podívat přímo na nějaký kód a říct, v čem vám může framework pomoci. Ještě než se k tomu dostanu, zeptám se, máte zkušenost někdo s nějakým šablonovacím systémem, teď kromě Nete? Ano, můžu se zeptat jakým? Smarty. Jak? Smarty. A jiný než Smarty? Jiný než Smarty tady není zkušenost. On totiž, Smart je engine, který je poměrně hodně populární. Ono sice ho používá málo programátorů, ale stejně, když už někdo používá nějaký templateovací engine, tak to jsou dost často ty Smarty. Nete framework má taky svůj templateovací engine, který je syntaxí velmi podobný Smarty, záměrně, jo, protože lidi mají zkušenost ze Smarty, proto je ta syntaxe podobná. On svým způsobem se dá překonfigurovat, aby byl podobný třeba něčemu jinému a nedá se říct ani, že by byl kompatibilní. To vůbec není jeho záměrem, ale na první pohled je podobný, aby člověk, který ve Smarty třeba pracoval, tak dokázal velmi rychle se adaptovat na šablonovací systém Nete. K čemu vůbec PHP používat nějaký šablonovací systém? PHPčko jako takové vlastně je šablonovací systém. Jo, to je prostě jazyk, který máte HTML stránku a tam otevřete ten PHP tak a do toho píšete kód. Tedy je to šablonovací systém. To, že se v tom dneska píšou nějaký frameworky a knihovny a tak dále, tak to je v podstatě hack, jo? Že vy v šablonovacím systému píšete složitější aplikace. Proto taky každý PHP soubor začíná povinně tou otevírací značkou PHP, jo? Což v podstatě v jiném jazyce nemá obdoby.
Nicméně on sice je šablonovací systém, ale je to šablonovací systém, který vznikl někdy před 10 lety a nedá se říct, že z dnešního hlediska by to byl dobrý šablonovací systém, proto se v šablonovacím systému PHP píší jiné šablonovací systémy. Nete Framework má šablonovací systém, který je navržen, já to řeknu trošku jinak, když navrhujete nějakou věc, tak můžete to navrhnout tak, že to řeší vaši konkrétní potřebu, nebo že vám to připadne pěkné, nebo že to bude rychlé. Prostě můžou být vždycky různé hlediska, jak se dá na určitou věc dívat. Já, protože jsem úplně neskutečně líný člověk, ale strašně, tak vždycky všechno, co navrhuju, je takové, aby mě to co nejvíc ušetřilo práci. A zároveň, protože dost často potřebuju se vracet ke starší práci, což mimochodem je vždycky nejde o to, že byste v životě srkali nějaký weby, ale vždycky ty nejzajímavější zakázky jsou ty, které prostě získáte si zákazníka a potom 10 let se o něho staráte. Jo, on na začátku chce udělat jednoduchý e-shop. Vy mu uděláte e-shop a za 10 let zjistíte, že mu spravujete web, který běží na 20 doménách, různých jazykových mutacích a tak dále. A to z toho, na začátku z toho jednoho e-shopu vzniklo a takhle se to vyvinulo. Mně vždycky připadne strašně hloupé, když někdo přijde a říká, ježiš, ten zákazník, to je blbec, jako on původně chtěl jednoduchý e-shop, pak se mu to naprogramoval, on vymyslel, že to chce úplně jinak předělat a tak dále. On je to logický, jo? Ten zákazník na začátku neví, co chce. Vy mu naprogramujete e-shop a on si uvědomí teprve, jaké to má možnosti, co se přes ten internet dá dělat, co se nedá dělat. Najednou zjistit třeba podle nějakých statistik, kde mu unikají peníze, kde má nezískanou příležitost. A když ten zákazník přijde a řekne, hele, potřeboval bych tam přidat teďka jazykový mutace a více variant e-shopu a tak dále, tak to znamená, že on s tím pracuje, že se o to zajímá, že nad tím přemýšlí. A to je daleko lepší, než prostě zákazník, který mu něco dáte prezentaci a on tím to pro ně skončí a už na to nikdo nešáhne. To jsou takové ty klasické weby, kdy máte postranní panel a tam jsou novinky. A tam jsou dvě novinky. A ta první novinka je, naskladnili jsme dneska nové zboží. A je z roku 2007. A pod tím je novinka taky z roku 2007 a tam je, dnes jsme spustili nový web, tady vás budeme informovat o nových novinkách. Tím to končí. Takový zákazník pro vás není v podstatě, nebo práce pro takového zákazníka, to je jako dělat někde v řeznictví a sekat jim maso a dávat jim ho. Daleko zajímavější je, když prostě ten web se vyvíjí a pochopitelně s tím souvisí to, že práci, kterou jednou uděláte, taky budete muset v dalších iteracích upravovat, rozrůstat a tak dále. Na tom není vůbec nic špatného, to je docela fajn. Takže kromě toho, že teda jsem línej, tak potřebuji občas se podívat na práci, kterou jsem dělal před nějakou dobou, nebo kterou dělal třeba nějaký jiný kolega a je potřeba se v tom vyznat. Takže po těch letech člověk si uvědomí, že fakt dvě věci, které potřebuje řešit je, že nemají smysl žádný nějaký magický zkratky, že je lepší prostě být výstižný a zároveň je vždycky dobrá hledat nějakou cestu, která mu co nejvíc zjednoduší život. Pojďme se teda podívat přímo, já vám ukážu takový příklad používající šablony. Když bych začal přímo od začátku, tak vy si na nete.org, pokud mě tady půjde, na nete.org si na stránce download stáhnete framework. V tuto chvíli bych vám doporučil určitě stahovat verzi 2, i když ta verze je v alfa verzi, tak během asi týdne vyjde beta verze a potom by už měla poměrně rychle vyjít ostrá verze. Už se tam nebude měnit tolik nic tak extra zásadního, takže bych vám doporučil, běžte do verze 2.0. Teďka si můžete vybrat, jestli chcete verzi pro PHP 5.2 nebo 5.3. Zase bych vám doporučil, prostě PHP 5.2 už dneska je zavržená i přímo PHPčkem. PHPčko už vydalo informaci, že nebude dál aktualizovat nebo starat se o větev 5.2. Takže bych doporučil stáhnout si verzi pro 5.3. Když ji stáhnete, spustíte, je tam nějaký příklad, který se jmenuje Sandbox. Já nevím, jaký, tady mám 3GSko, 3Gčko tu mám.
No, já to stahovat nebudu, prostě to stáhneme, rozbalíme, jo, ať se tím zbytečně nezdržujeme. A když to rozbalíte a spustíte, tak vám tam vyskočí nějaký, najdete tam nějaký příklad, jmenuje se Sandbox. Ono se dá říct, že to je příklad, to je prostě taková předpřipravená aplikace, s kterou můžete začít. Jakým způsobem se zorientovat v tom Sandboxu, na to existuje několik návodů přímo na webu, takže já bych tohleto přeskočil a půjdu do toho, že tady už rovnou tu aplikaci, ten Sandbox, mám rozbalenou. Takže takhle posunu. Celá ta tvorba těch aplikací se nám v podstatě rozděluje, nebo tím, že používáme šablony, tak není to takové to klasické, že máte HTML stránku a do toho vkládáte, v ní přímo generujete nějaké SQL dotazy a data přímo zobrazujete a tak dále. Tady s tím, že používáme šablonu, tak je zvykem si ty data nejprve předpřipravit v takzvaném presenteru, kde šoupneme do šablony, to znamená do proměnné this template, vkládáme další proměnné a následně v šabloně tyto data vykreslíme. Takže já tady mám, já si možná vytáhnu myšku, jestli jsem ji nenechal ve vlaku, je tu. Tady k téhleté myši byl ovladač, který měl 80 mega a nainstaloval se do složky C2.lomeno nějaký netmouse a nešlo to změnit na jinou složku. Takže mám na C-čku takovouhle složku kvůli tomu, že mám myš. Jo, a teďka instaluje software ovladače zařízení, tak už to, jo. Takže Ergo 325 nekupovat, jo. Takhle vypadá šablona. Když se podíváte na tu šablonu, tak je to úplně obyčejný PHP soubor. Víc tady není nic nahoře ani dole. Tady vypisuju proměnou message. Jo? A ty proměnné si nastavím v presenteru, takže tady v presenteru řeknu, že proměnná message bude obsahovat řetězec ahoj. Když spustím tuhletu úplně nejtriviálnější aplikaci, tak ta aplikace mě vypíše ahoj. Pokud se podíváte na zdrojový kód, já se dám tady bokem, tak si můžete všimnout, že tady ještě dolů byl přikresen takzvaný netdebugbar. Jo, to je tady tenhle ten kód. Co to je ten netdebugbar? No to je tady takováhle plovoucí lišta, která nám říká docela důležité ladící informace o té stránce. To znamená, jak dlouho trvalo vykreslení té stránky, kolik to zabralo paměti. A dále informaci o tom, že je zobrazován právě presenter, který se jmenuje homepage, a akce, která se jmenuje default. Což odpovídá tomu názvu homepage presenter rend default. Jo? Takže tady ty dva identifikátory je... Pardon, nerozbil jsem to, snad ne. Dám si to radši do kapsy, ať to nevypadává. Tak. No, na tom to asi není nic ohromujícího. Program, který vypíše ahoj. Dalo by se to asi udělat i bez frameworku, věřím tomu. Pojďme si udělat prezenční listinu, jo? Takže já ten program trošku upravím, sednu si k tomu radši. A místo toho, aby jsme tady vypsali ahoj, tak si natáhneme seznam lidí, jo, takže já tomu dám student, rovná se, a vložím tam seznam studentů, který si vytáhnu z databáze. Jelikož
teďka vytvářet databázy a tak dále, to by nás stalo zbytečně času, tak já místo toho tady natvrdo prostě dám pole všech nás, co tu jsme, prostě, abych to nemusel zapisovat do databáze, jo, ale představte si, že to tahám z databáze. Takže tady budeme dávat jména, takže můžeme začít tam zleva. Radek. F, dlouhé E a R. Dobře. Vedle? Já budu psát jenom křestní už teďka, jo? Protože, aby to netrvalo dlouho. OK, hele, já předpokládám, že mezi náma bude i nějaký František. Budu předpokládat, že tady bude nějaký... David. To mě nenapadlo. Je tady někde nějaký? Jo, super. No a Jakub, že jo? Tak, já jsem si teda vytvořil pole studentů a tady tohleto pole studentů získávám v šabloně opět jako lokální proměnou, takže já si tady napíšu třeba prezenční listina, tady dáme fit VUT a teďka klasickým způsobem přes for each ty studenty vypíšu. Tak, nějak takhle bychom to udělali. A tak, celé to můžeme dát do odstavce. Napíšu tady studenti, dvojtečka, nebo dáme takhle přítomní. A nádherné. Asi by se to dalo trošku zjednodušit. Místo toho for each bych tady mohl jenom dát složení závorky. To je celkem jedno. Jde o to, že nám to vypíše seznam těch studentů. To nám bude stačit. Hnedka si tady vyzkoušíme, jestli to funguje. Já si dám F5. Super. Vypsání všichni lidi, kteří jsou přítomní, výborné. Tady je trošku blbý, že za tím posledním člověkem je čárka, že jo? Tady bylo dobrý, kdyby ta čárka byla vždycky jenom mezi nima, takže zatím poslední tu čárku nechceme dělat. Tak. Jakým způsobem tu čárku odstraníme za tím posledním? Jo. Napadá ještě někoho jiný způsob? Implode, no, i to je taky způsob. Teď si představte, že vypisujeme tabulku, jo? Klidně to můžeme udělat. Udělám tuhletu alternativu, že já tu udělám ul, ať to nepíšu znova, tak to překopíruju takhle, jak to je. Dám tady li, tohle to zruším, tady dám koncové li, jo, že to teďka vypíšu jako seznam. A teďka bychom chtěli u toho posledního prvku čistě z důvodu stylování přidat třídu last a u toho prvního first. Ono sice dneska už Internet Explorer 6 je na ústupu poměrně slušném, ale dalo by se tohleto první a poslední prvek se dá chytnout pomocí kaskadového stylu, ale dejme tomu, že potřebujeme stále podporovat IE6 a prostě ty třídy tam musíme mít. Musí tam být třída first a last. Tady už nám implode asi nepomůže, takže jak bychom to udělali? Aby u prvního, jo, tady budeme chtít class, u prvního bude first a u posledního bude last. Dva ify. Takže pojďme na to, PHP, jestliže... if, no, uděláme si nějakou pomocnou proměnou a když to bude jednička nebo nula, tak tam dáme ten first, že jo. Trošku horší je detekovat ten poslední průchod. Pokud by to bylo přímo pole, tak si můžeme spočítat, kolik je tam prvků, že jo.
Ale to nemusí být pole, to můžou být data přímo tahaná z databáze, nějaký ten nebufferovaný dotaz, jo? Takže vy se přímo taháte z databáze a nejste schopni je spočítat, kolik jich bude. Což je první taková záležitost. Teď si představte, jak ale zkombinovat ty ify, protože v případě, že bude tam jenom jeden prvek, tak musí mít zároveň first i last. A v případě, že bude tam prostřední, tak by se tam vůbec nemělo vypisovat to class. Nemělo by tam být prázdné class, že jo? Že se to dělá blbě, takováhle věc. Ale je to úplná trivialita. Jako úplně triviální záležitost. Neta na to určitě má udělátko. Ale ty udělátka nejsou jakoby samoučelné. Jo? Prostě člověk řeší konkrétní reálný příklady z praxe. Tak jo, já to tady nebudu psát teďka tu třídu, já to jenom tady nechám, že tu třídu chceme vymyslet. A že to není tak úplně jednoduché, a pak si ukážeme, jak to udělat s frameworkem. Ještě než zapojím... Jo, takhle se mi to vypsalo teďka. Je to OK, ale nemáte ty správné třídy. Ještě předtím, než se pustíme do templateovacího systému, tak asi vidíte, já předpokládám, že je tady nějaká bezpečnostní díra. Jaká je tady bezpečnostní díra? Vypisujeme tu proměnu, myslím? Přesně tak. Tady se může poměrně snadno stát, že, já nevím, Lukáš je... cizokrajný člověk, jmenuje se Script Alert. Aha. U nás to není běžné jméno, ale může takový člověk se někam přihlásit. Navíc věřím tomu, že kdyby bylo, když bude nějaká bezpečnostní konference, a bude tam registrační systém, tak to každý zkusí, že jo, takhle. Já bych to teda zkusil. No, co on nám to udělá? No, tak samozřejmě vyskočí nám tady haha, že jo. Tady po druhé. Takže musíme to sanitizovat. A jakým způsobem se ten řetězec před výpisem ošetří? Jak? HTML special chars, jo. Takže dáme HTML special chars. Dokonce jsou situace, kdy ani HTML special chars nestačí. Představte si, kdyby tady bylo napsáno title a senka bych to chtěl vložit do toho title, taky ten řetězec, toho studenta, bylo by třeba napsáno to je, a teďka to jméno toho studenta, asi tu dám zalamování, tak v tomto případě HTML special chars nestačí. Můžeme si to hnedka vyzkoušet. Já tady dám do toho jednoduché uvozovky místo dvojitých. Jo. A když ho teďka spustím, a najel bych na to jméno, jo, tak v tom titlu, v tom titlu se to ořízlo. To znamená, kdybych já ho pojmenoval uvozovky on mouse over rovná se a něco, tak zase to bude vyskakovat prostě. Samotný HTML special chars obecně nestačí, takže potřeba ještě za to přijat parametr end quotes. To je úplně nejdůležitější funkce v PHP. Všechno, co vypisujete, drtivá většina výstupů v PHP je HTML a všechny tyhle ty výstupy musíte ošetřit touhle funkcí s tímto parametrem. Protože je to tak strašně používáno, tak zvolili krátký název. Používá se tam jenom jeden parametr navíc, aby na to člověk nezapomněl. To, ovšem, tohle to nestačí kolikrát, jo? Teď si představte, že vy chcete tady vytvářet nějaký JavaScript a tady do proměnné třeba student budeme chtít vložit jméno toho studenta. Takže dám tu echo student asi nepůjde, že? Musí to být něčem ošetřeno. Používá se v tomto případě HTML special chars.
Co se použije v tomto případě? No, jediná funkce, která na to jde v PHPčku použít, nebo respektive takhle, PHPčko na to žádnou funkci nemá, ale jedna funkce má v sobě vedlejší efekt, že to dokáže vytvořit ten řetězec. Je to JSON encode. Jo, takže my tady můžeme použít JSON encode. A tady můžeme to jméno zapsat. Tentokrát už ani neuvádím uvozovky. Ještě až to trošku zkomplikujeme, kdyby tady bylo onclick a v tom onclick by bylo, že třeba vypíše se jméno toho studenta přes alert, tak v tuto chvíli se použije co? Použije se ten JSON encode nebo co použít, když je to parametr onclick? Muchy. No ale kdo to má vidět jiný než programátor? Já vám řeknu, co se použije. Použije se prvně JSON encode. A to celé je potřeba zabalit do HTML special chars. A ten parametr už se mi tam psát nechce. Když se na to podíváte, tak tenhle ten kód nedělá v podstatě nic. On jenom vypisuje ty studenty tak, aby to bylo tak, jak to má být, aby to bylo bezpečné. Aby tam nebyla bezpečnostní díra. A to jsme se ještě vůbec nedostali k nějakým těm sudým a první a poslední třídy a tak dále. Kdybychom tam implementovali do toho první a poslední třídu, tak asi už nám nebude nedostačit tahle ta obrazovka. A prase nebo kodér, aby se v tom vyznal, že jo? Ty si představte, že toto je úplně nejtriviálnější aplikace a vy samozřejmě to budete dělat daleko složitější aplikace. Výrazně složitější. Co se stane, když na nějaký to HTML special chars nebo JSON encode člověk zapomene? Nebo třeba neví, jaká funkce se má použít? Jakou díru to způsobí? Vznikne asi jedna z nejčastějších bezpečnostních děr, která se jmenuje cross-site scripting, XSS. A ona jako na první pohled vypadá, že to v podstatě je taková díra, která vůbec ničemu nevadí, že jo? Protože člověk jde na stránku a ono mu vyskočí haha, no tak jo, tak fajn, tak tam vyskočilo haha. Jenomže ve skutečnosti je úplně jiná, jo? To je úplně nejzákeřnější bezpečnostní díra, pomocí které můžete hackovat cizí účty, dostávat se, uhádnout přístup k různým účtům a tak dále. Představte si, že člověk je přihlášený na nějaký server. A ten server, jak on ví, že ten uživatel, že komunikuje s tím uživatelem? No, protokol HTTP je bezestavový, takže on si vytvoří nějakou session ID, kterou uloží v kukyně a tu si neustále přenáší. Takže on ví, že stále komunikuje s tímto člověkem, přidává mu zboží do košíku a tak dále. Člověk se prokazuje, poté, co se přihlásí, tak se prokazuje pomocí session ID. V okamžiku, kdy na webu bude bezpečnostní díra jedno zapomenuté HTML special chars, tak já tam můžu nahodit skript, který veme tu kukinu a odešle mi ju. Třeba tím, že vezme tu kukinu a otevře obrázek a za otazník dá tu jeho kukinu. Jo? Takže já v logu najdu tyhle ty kuky. Já tu kukinu nahodím, hnedka půjdu na ten server a v tu chvíli jsem taky přihlášen. Jak je přihlášen ten uživatel, tak jsem přihlášen já. A můžu mu tam třeba něco smazat. Takže jedno zapomenuté HTML special chars je skutečně vážný bezpečnostní problém a je to automaticky díra. Jo? Ono není to tak, že všude dáváte, všude se snažíte, staráte se o to, aby ten kód byl bezpečný, aby byl správně a jenom jednou jste zapomněli. Problém je ten, že jakmile se jednou zapomene, tak už tam ta díra je. Jo, takže člověk na to musí neustále pamatovat. Ono ještě horší na tom je, že tyhle ty věci HTML skutečně dělají dost často kodéři, nedělá to programátor a ten kodér většinou vůbec neví, jak se programuje nebo vůbec neví, že by něco takového měl používat. A ten kodér vlastně vám tam nechá díru a někdo vám potom hackne aplikaci. Kromě toho, že člověk z toho má nepříjemnosti, že to kazí vztah se zákazníkem, tak si tím udělá i ostudu. Jo? Prostě
Navíc oni vám třeba hacknou jeden web, podívají se do vašich referencí a v tu chvíli vyzkouší stejný typ útoku na všechny ostatní weby, co máte v referencích, a dost často to vyjde, jo, protože používáte stejný nějaký mustr na ostatní weby. Jinými slovy, bezpečnost je důležitá věc. Pojďme se podívat, pojďme se přepnout do šablonovacího systému NETE, které nám tyhle ty věci bude automaticky řešit a které nám to zjednoduší. Nejprve tedy, já nemusím vůbec nic přepínat. Já jsem celou dobu používal šablonovací systém NETE, který mimo jiné dovoluje vkládat PHP kód, pokud to explicitně nezakážete. Takže já můžu rovnou tady na této stránce začít přepisovat do systému, který používá NETE framework. Takže vy, co znáte Smarty, tak pro vás to bude asi velmi, velmi blízký tenhle ten zápis. Tady při tom přepisování chudák napovídač kódu docela trpí. Tak, jak vypíšeme proměnou tím nejjednodušším způsobem? Obdobně já tady, ať si to zrychlím, tak tohle to jenom překopíruju. Tady to takhle přepíšeme. Tak a teďka, co uděláme s těma proměnýma? Opět je vždycky jenom skrouhneme na naprosté minimum. Prostě nebudeme tam nechávat ani znak navíc, vždycky jenom složené závorky a tu proměnou, kterou chceme vypsat. Takže tady to odstraníme, výborně. Tak, já jsem to teďka zmenšil, téměř by se dalo říct, že by se nám to vešlo na jeden řádek, kdybych tady neměl vlevo tady to zbytečné odsazení, tak by se nám to asi na ten jeden řádek dokonce vešlo. Jo, já jsem teďka ten kód přepsal do takzvaného LATE, což je šablonovací systém, který používá NETE. A jednak vidíte tady takové ty podobné konstrukce jako Smarty, to znamená, všechny řídící instrukce se uzavírají vždycky do složených závorek, plus proměnné se vypíšou taky tak, jenom že uzavřete do složených závorek. A není potřeba řešit žádné escapování. Jo? Já když teďka tenhle ten kód, který tady vidíte, znovu vypíšu, dám F5, tak v tu chvíli už to bylo vypsáno teďka přes ten šablonovací systém. Všechny data, jak vidíte, jsou správně escapeovány, jo, a včetně toho titlu, který je taky správně escapeován, to znamená, je tam celý ten řetězec, nějak to nenarušuje tu stránku. Dokonce tam by měl být ten on-click, takže když na to kliknu, tak mě vyskočí ten alert se správným textem, který tam má být, jo. Můžeme se podívat i na zdrojovou stránku, aby to bylo lépe vidět, na zdrojový kód té stránky, aby to bylo lépe vidět, tak já tady udělám takovou věc, že za tím Jakubem napíšu, dáme tady nějaké jméno, které bude mít v sobě lomítko, tak třeba koho, jo, už vím, Petr Čtvrtníček. A když se teďka na to podíváte, když se podíváte na zdrojový kód, tak si všimněte, jak ten kód je escapeován pokaždé jinak. Jo? V tom HTML se tady ty uvozovky se napsaly entitou. Je to z toho důvodu, když to bude použito v atributu, jo, kde jsou uvozovky, tak aby to z toho nevylezlo. Když je to použito tady v tom skriptu, tak tady žádné entity se nepoužívají a lomítkujou se lomítka a uvozovky. Když je to použito tady v tom onclick, tak se lomítkuje a zároveň se používají entity. Jinými slovy, ono, když se na to podíváte, tak se asi řeknete, co toto je za blbost, ježišmarja, toto určitě není dobře. Ale toto je ten jediný správný zápis, jak to zapsat. Jo? Jiný způsob v podstatě není. A co je důležité, takže
tom kódu jste nemuseli nikde uvádět, jaký způsob escapování se má používat, protože jste ten kód napsali úplně jednoduše, bez jakýchkoliv dalších instrukcí, a on si to rozhodl sám. Vevnitř to funguje tak, že on to prostě naparsuje, pozná, jestli se to nachází uvnitř HTML atributu, nebo textu, nebo uvnitř skriptovacího atributu, nebo jestli se to nachází uvnitř přímo skriptu nebo stylu, a podle toho zvolí správnou escapovací metodu. Samozřejmě ta analýza kódu se neprovádí při každém požadavku, ale udělá se to jenom jednou a vygeneruje se z toho PHP stránka. Ta PHP stránka se dá dokonce krokovat, jo? Takže kdybych já tady třeba napsal debug break a teďka bych tuhle aplikaci spustil, tak přímo tady vidíte, mě to vyskočilo v kódu, v tom vyrenderovaném kódu, je to nějaký soubor dočasné složce, má takový šílený název, ale je to soubor, který obsahuje vyrenderovanou, vykreslenou PHP strukturu. Jo? Takže vidíte, není tam žádný nějaký, že by tam byl marast nějaký navíc, je to prostě to var student a tady se ta proměna student escapeuje funkcí, která je určená pro JavaScript. Takže takhle se z toho vytváří automaticky ten kód, který vy nemusíte potom psát. Já tady tohleto zruším. Jakou to má výhodu? No, asi je to zřejmé. Prostě vy nám nemůžete udělat chybu. Nemůžete omylem zapomenout na nějaký HTML special chars, nebo nemůžete omylem použít jinou funkci, protože žádnou funkci tam nepoužíváte. Prostě jenom napíšete proměnu, kterou chcete vypsat, a on už se vám postará o to, aby to bylo vypsáno bezpečně. Takže i když vám to bude dělat třeba kodér nebo nějaký neskušený programátor, tak máte jistotu, že vám tímhle tím způsobem neudělá bezpečnostní díru. Daleko zajímavější ale je, když se podíváme, jak se dá třeba řešit tady právě ta poslední čárka na konci. Já tady zruším všechny tyhle ty vypisování, nechám tady jenom toho studenta. A uvnitř každého cyklu for each se vytvoří magická proměna. Ona je magická, protože se vytvoří sama. Vy v tom kódu jste si mohli všimnout, že tam její vytváření je přímo zapsáno a je to proměna iterátor. Ta proměna je objekt a ten objekt má nějaké proměnné a jedna z nich je counter. Takže já když nechám vypsat iterátor counter a za to jméno toho studenta, tak když ho teďka zobrazíme tu stránku, tak nám z toho vyleze, tak se nám to očísluje. Jo? Takže ten counter je automaticky inicializovaný čítač, takže nemusíme třeba pro počítání první, poslední položky si tam dělat pomocnou proměnou a pokaždou iterovat. Kromě toho, že tady je ten counter, tak tady jsou ještě dvě hodně užitečné metody. A je to metoda isFirst a metoda isLast. A ty nám vlastně řeknou, jestli je to ten první nebo poslední průchod. Takže my bychom tady, vrátím se zpět k té čárce, a já bych tady dal, jestliže iterátor last, tak nakreslí čárku. Pardon, jestliže není poslední průchod, tak nakreslí čárku. Takže když to teďka refreshnu, tak vidíte, že u toho posledního se nám ta čárka nenakreslila. Toto už je daleko jednodušší, nemusel jsem si používat žádný pomocný proměnný. Nicméně furt je v tom takový jako hodně přemýšlení, jo? Že prostě představte si, že dojdete jako fakt hodně vykalení a teď potřebujete odčárkovat a teďka vymyslete tu podmínku, ježíš, čárka, no nesmí to být, když je poslední, není poslední, tak jo, je to sice jako jednoduchá věc, ale dá se to zjednodušit. Dá se to zjednodušit tím, že řekne, že to je prostě oddělovač, separátor. Takže pokud já jenom tu čárku označím jako sep, tak ji říkám, hele, ta čárka se vykreslí pouze v případě, že odděluje dva po sobě jdoucí prvky. Takže když teďka já udělám refresh, tak zase mám tady ten poslední prvek nevykreslený. Zkusme se ještě podívat, jak by se dalo udělat ten class. No, existuje tady takový trik,
Místo toho, abychom napsali class, tak napíšeme n class. A n to jsou takzvaná n makra. To jsou makra, která se zpracovávají ještě na straně serveru. A my tady dáme úplně klasickou PHP podmínku. Jestliže iterátor je... kde je tady pomlčka? A je. Takže jestliže to je první průchod, first, jo, tak vykresli řetězec first a jinak nekresli nic, tak třeba dám prázdný řetězec nebo nul, to je jedno, jo. Takže já tady můžu tu podmínku zapsat tímhletím způsobem. Aby jsme viděli hnedka ten výsledek, tak já si tady přidám kaskádový styl a v tom stylu řeknu, že položka first bude mít třeba nějaký border top, 3 pixely, solid a nějakou barvu. To je facebooková modrá. Tak, dám refresh. A tak není to modrá. Už vím, proč to Facebook nepoužívá, ale možná, kdyby to byl nějaký Facebook pro ženy, tak by to bylo fajn. Když se teďka podíváte do toho zdrojového kódu, tak je to úplně parádní, protože u té první položky se vypsalo to class first a u těch dalších se nic nevypisovalo. Super. Jo, ještě ten last. To naštěstí není některak složité udělat ten last. Udělám čárku a přidávám další podmínku. Takže jestliže iterátor last, tak vypiš řetězec last, jinak zase nul, jo? Takže tímhletím způsobem uděláme ještě last. Já tady zase přidám nějaký kaskádový styl, ať to je vidět, že last bude mít nějaký border button 1 px black třeba, jo? Takže když teďka zobrazíme ten výsledek, tak je tady čárka pod tím. Zase, když se podíváte na zdrojový kód, tak tady je ten prvek, je tady vypsán ten last. Ono, je to sice, hodně nám to zjednodušilo práci, ale ještě by to mohlo být trošku hezčí. Za prvé, dost často se používá, že je tam podmínka jestliže nebo nic. Tak to nebo nic nemusíte psát. A ještě taková sympatická věc, když používáte nějaké alfanumerické identifikátory, řetězce, tak pokud je to skutečně alfanumerické, tak to nemusíte uzavírat do závorek. Takže to můžete udělat, teda do uvozovek, pardon. Takže to můžete zjednodušit na tenhle ten způsob. Zase, když já dám refresh, tak to udělá to stejné. Pojďme ale ho trošku nachytat, jo. Dejme tomu, že nebudem vypisovat tolik studentů, ale vypíšeme jednoho. Já tady natvrdo napíšu pole jednoho studenta, jo. A on by měl mít obě dvě ty třídy. Tak to vyzkoušíme, jestli bude mít. Já dám refresh. Jo, evidentně, jo, nahoře, dole, průh, podíváme zase na zdrojový kód a je to tam, má třídu first i last. Takže vypadá, že to funguje tak, jak by to mělo fungovat. Tady je ještě jedna taková věc, v PHPčku nevím, proč se tomu brání, používat takovou tu obvyklou konstrukci, že pole se zapisují do hranatých závorek, tak tady je možné v tom šablonovacím systému to používat. Jo? To znamená, když si použijete hranaté závorky, tak se automaticky přeloží na pole. No a jak víte, tak alfanumerické řetězce nemusí obsahovat uvozovky, takže může takhle zrušit.
Toto jsem vám ukázal takový úplný základ toho šablonovacího systému. Vidíte, že ono to jde skutečně potom, aby to řešilo konkrétní věci, které potřebujete řešit na stránkách a které se PHPčku řeší poměrně blbě. A zároveň to poměrně úzkostlivě dbá na to, abyste tam neudělali nějakou bezpečnostní díru. Není to jednoduché tam udělat tu bezpečnostní díru. Musíte ji tam udělat schválně. A pokud ji tam chcete udělat, tak ji uděláte tím, že tady dáte vykřičník. Čímž mu řeknete, hele, neošetřuj to, vypíš to tak, jak to je. To se hodí ve chvíli, kdy máte v proměnné HTML článek a ten je potřeba vypsat bez nějakého dalšího HTML special charts, tak se dá na začátek vykřičník. Kodér ví, že vykřičník je něco, co se dělá jenom, když mu to vyloženě řeknou, že to tam má nechat, jinak to tam neudělá, jinak se mu nestane, že by tam omylem zapomněl navíc dát vykřičník. Takže takhle vypadá ten šablonovací systém. Ono se tady potom dá dělat ještě spousta dalších věcí. Já se dívám, že už máme 51 minut, takže já bych se měl asi přepnout k nějakým dalším tématům. Úplně takovým nejjednodušším dalším tématem bude, že si řekneme, hele, takových strany budeme mít 10 a potřebujeme jim dát společný layout, že jo? Aby jsme všude nemuseli kopírovat tu hlavičku HTML. Tak, já ten layout tady mám připravený, i když si stáhnete framework, tak v tom skeletonu ten layout je připravený. A ten layout je tady v souboru layout laté. Tady je celkem nahoře taková užitečná věc, že se dá se přidat takhle komentář, ale já ho smažu, ať nám ten komentář tam nepřekáží. A tady máme vytvořený layout. Na tom layoutu zatím je pro nás nejdůležitější tady ten moment, kdy inkludujeme takzvaný blok include, tímhletím znakem říkáme inkludujeme blok, tedy já říkám, tady do tohoto místa mě vlož blok content. Co je to ten blok content? No to je cokoliv, co označíme blokem content. Takže já tady v té původní šabloně udělám to, že ji celou od začátku do konce označím jako blok content. A když si teďka celou šablonu označím jako blok content a dám refresh, tak v tu chvíli se to vykreslí v rámci toho layoutu, což bylo hnedka vidět, protože tam naběhly nějaký kaskádový styly. Když se podíváte na ten zdrojový kód, tak toto je ten layout, jo? Toto je ten blok content a toto je konec layoutu. Tady by bylo docela fajn udělat ještě takovou věc, že ten styl by se měl napsat tady nahoru. Jo? Ten styl zkusíme dostat sem hore, tam kam bude být spatřit. Ani nevím, jestli to validní, takhle tam ten styl mít někde ve stránce. Možná jo, netuším. Jakým způsobem to uděláme? No úplně stejným způsobem, jako jsme tam vrazili ten blok. To znamená, tak jak tady máme ten include content, tak já tady dám include style, jo? A vrátím se zpátky do tohoto bloku a tady ukončím ten blok content a tady začnu blok style. Jo, takže v rámci jedné stránky můžu definovat více bloků, které se potom poskládají do té stránky tak, jak patří. Takže když teďka provedu refresh, jo, tak vidíte, že ten style skočil správně do té části head a dole už se nenachází, dole už je jenom samotný HTML kód. To rezonovalo, že? A jak jsem to vytvořil? A poslední taková drobnost, co je hodně takový častý oprus, víte, že není dobré mít na všech webech stejný title. V titlu by vždycky mělo být pro každou stránku něco jiného. Už z toho důvodu, že když vyhledáváte, já nevím, když zkusím to tady vyhledávat, zkusím nějaký web, který to nedodržuje, tak třeba, jak se ten web jmenoval? To bylo...
mě možná napojí. Převážně neškodný blok, tak se to jmenovalo. Zkusíme. Jo, a on už, jo. Tak. A leží to na blok malý CZ, takže zkusíme site blok malý CZ. Tak, a to je bohužel tak, bohužel on tam má už ty titly různé. Takže na to vám to neukážu. Každopádně, kdyby tam ty titly byly všechny stejný, tak se v tom člověk nevyzná, neví na který článek jde. I když oni teda zrovna články 73 komentářů taky asi nejsou to, ale to, proč to má titulek 73 komentářů a ne činasky, co mi na nich pořád vadí? V rubrice Šlendrián. To ne, no, každopádně vidíte, že když je title špatný, tak je to blbý. Nejde jenom o hledisko nějakých vyhledávačů, ale jde především o hledisko uživatelů. Jakým způsobem my na různých stránkách nastavíme různý title? No, můžeme to udělat dvěma způsoby. Můžeme si tady na té stránce vytvořit proměnou. Proměnou vytvoříme pomocí makra var. Takže já budu varovat, že title bude, a teď tady napíšu, jak se to jmenuje, prezenční listina feed VUT, jo. Tady si tu proměnou title naplním a v tom layoutu tu proměnou title vypíšu. Tak. Vyzkoušíme, já dám refresh. Vidíte, že to funguje, skutečně do title se přidala ta proměna, která byla vytvořena v tom layoutu. To je důležitá věc, jo, že ta proměna byla vytvořena, ta proměna se vytvořila ještě dřív, než začal renderovat ten layout, takže jsme si tam mohli přidat nějaké informace. Ale tenhle ten způsob je taky opruzoidní, protože budeme muset všude, na každé stránce vždycky takhle dát var title a psat tam stejný text, jako je v té H1. Nebo je možnost na to využít bloky. My uděláme to, že tady includneme blok title. A teď si musíme ten blok title vytvořit. A ne, že bych tady na konci přidával nějaký blok title, já prostě jako blok title označím přímo tady tohle. To znamená, můžu vytvořit blok uvnitř bloku. Teďka tady ten první řadek smažu, jo, a když dám teďka refresh, tak zase je tady ta prezenční listina. Takže já jsem ušetřil přidávání do nějaké proměny. Mně stačí každou H1 označit jako blok title a bude se mi automaticky kopírovat do skutečného titlu. Nicméně ani tohle to není úplně takový nejkrásnější. Ono vůbec, když děláte nějaký ify, třeba kdybych tady dal if, třeba já dám jenom if true, jo, něco takového, a takhle, kdybyste uzavírali struktury do podmínek, tak časem zjistíte, že je to trošku nepřehledný, jo, že musíte vždycky přemýšlet, odkud ten if patří a kam, jo, když to bude trošku další stránka. Z toho důvodu je možné jakékoliv párové makro, to znamená makro, které má začátek a lomeno konec, zapsat pomocí toho n makra, tak jak se napsal tady ten n class. Takže já můžu tady napsat jenom n blok rovná se title a tady nemusím už ukončovací značku psát. Podobně, jako bych tady napsal n if rovná se a teďka nějakou podmínku, například to true. To znamená, že vy můžete pomocí tady těch n maker jakoby doplňovat další informace do HTML kódu. Jo? Takže vy tady máte normální atribut, normální tag element H1 a jenom si ho označíte, že on zároveň bude tvořit blok title. Jo? Tady máte nějaký UL a řeknete, tohle celý UL se vypíše pouze za předpokladu, že je splněna podmínka true. No, splněná podmínka true je asi vždycky, že? Tak já tady dám jinou podmínku. Já tady dám n if, jestliže iterátor je sudý.
sudý je even. Tak. Takže budeme vypisovat pouze sudé studenty. Ještě já tady tedy dám zpátky to pole students. Takže v tuto chvíli tenhle ten blok bude titlem a tady uvidíte, že se nám vykreslí jenom vždycky sudé položky. Tak já dám F5. No, u těch položek je vidět, že tady máme skutečně jenom ty sudé vypsané, ale tady vidíte, že to není úplně přesně, co jsme chtěli, protože nám se do toho dostal i ten H1. Jo? On jako blok označil úplně celý ten text. My tam rozhodně tu H1 do toho nechceme. My bychom to sice mohli označit i bez té H1, ale co když tady bude prezenční listina a tady bude třeba v kurzívě, jo, to fit VUT. My to v kurzívě nechcem, že jo. By to vypadalo, by tady ty elementy tady nesmí být, to i tady nesmí být. Jak to odstraníme? No, odstraníme to způsobem, který se používá i ve Smarty, a to jsou takzvané modifikátory. Modifikátor je, že dáme tady takové svislítko a napíšeme třeba modifikátor upper. V tu chvíli se jméno vypíše velkými písmenky. Jo, já to ukážu, když tady dám F5, tak jsou jména vypsána velkými písmenky. Podobně můžeme modifikátor dát i na blok, takže já si ťuknu se do toho layoutu, dám tady modifikátor a dám tady strip tags, uřízní HTML značky. Jo? A když to vypíšeme s tím strip tags, tak je to pryč. Tak tady nejsou ty značky H1. Pokud by vám vadilo i tady to odřádkování na konci, tak to můžeme ještě trimnout. Tak. A pokud byste chtěli, tak to můžeme ještě převést na velká písmenka. Vidíte, že ty modifikátory můžeme za sebou takhle šrocovat. Dokonce tady máme modifikátor, který nám umožňuje zkrátit řetězec. Takže máme tady modifikátor truncate a tady dáme třeba zkrať na 10 znaků. Já nevím, jestli někdo má vůbec tak dlouhý jméno, tam v té tabulce, ale podíváme se. Takže když se to vypíše, když to teďka vypíšeme, tak všechny jména jsou komplet, 10 znaků bylo moc, tak já možná někomu prodloužím jméno. Takže já nevím, František, Dobrota, David, jo, dobrý, tak to, vyzkoušíme to. Jo, a on ty jména, on se při tom zkracování snaží neříznout slovo v půlce, takže on zachovává celá slova a v případě, že to řízne, tak tam přidá takovou tu trojtečku. Kdybyste tam chtěli jiný znak, tak jako další parametr toho filtru truncate je možné zadat jiný znak, kterým se má to zkracovat. Takže vidíte tady jednoduchý případ, já už se dostanu u těch šablon dál. Vidíte tady jednoduchý případ, jak můžete poměrně složité věci řešit pomocí tohoto šablonovacího systému. Výkon to má úplně stejný, jako kdybyste to psali přímo v PHP, protože jednou se z toho prostě přeloží PHP soubor a nadále se vždycky spouští tady tenhle ten PHP soubor. Výsledek je hlavně zabezpečený, to znamená, nezůstávají tam žádný díry cross-site scripting a ten šablonovací jazyk je poměrně výstižný. No. Bla, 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 bla. Jo. Další věc, kterou vám možná i znáte, ona se používá i v jiných frameworkcích, je to taková věc, která se hodně často z nete vytahuje, tak to je debugovací nástroj, kterýmu se říká Laděnka. Laděnku vidíte, když se překlepnu, tak se zobrazí Laděnka. Já úplně nechápu, že se mě nepodařilo dneska ani jednou překlepnout, já se překlepávám furt. Takže jsme Laděnku zatím neviděli, tak já se teda trošku překlepnu, napíšu tady, zapomenu třeba to lomítko, jo, tak mě vyskočí mě takzvaná Laděnka, což je tady tahle ta červená stránka, která vlastně zobrazuje, vizualizuje výjimku. Kdyby ta Laděnka tam nebyla puštěná, jo, tak já vám ukážu, jak ta výjimka vypadá v PHPčku standardně, to znamená, ji zakomentuju, spustím to a PHPčku vyhodí takovouhle chybu. Vidíte, že všechno důležité tam je, jo. Ale orientuje se v tom fakt blbě a programátor kolikrát neví, než na to přijde.
Což je asi největší deviza té laděnky, že ona se vám snaží hned ukázat přímo, kde došlo k té chybě. Mimochodem, tady vidíte, že Montera jako upozorňuje na to makru blok. Logicky, já můžu dva for each do sebe dát, jo. On se zarazil u toho bloku, který jsem v tu chvíli neměl ukončovat, takže jasné, že jsem zapomněl ten for each. Takže já tady tenhle ten kód opravím, přidám tady zapomenutý lomítko, ale to stejný by se mi mohlo stát i v tom homepage presenter. Já bych mohl udělat tu věc, že místo template tady dám třeba template, jo, člověk se překlepne, což standardně v PHPčku není žádná chyba, jo. Pokud zapisujete do neexistující proměny, tak PHPčko to sežere, ani necekne. Pak se takové chyby strašně těžko dohledávají. Zase je účelem frameworku a laděnky tomuto předcházet a upozorní na to programátora hned. Takže já, když dám F5, tak rovnou mě vyskočí zpráva, hele, template, to je jako špatně. Kdyby vám někdy vyskočila nějaká zpráva, abyste říkali, co to je, a chtěli byste to vygooglit, tak se dá kliknout tady na to search a rovnou tu chybu googlíte. Kdyby ta laděnka překryla nějaký výstup, který chcete vidět, tak můžete ji pomocí escape skrýt, jo, nebo pomocí tady té šipečky. Teďka tam žádný výstup zrovna není. Celý ten VIP se dá dále rozklikávat. Tady vidíte celý ten call stack. Můžete si postupně prohlížet, které funkce, s kterými argumenty byly volány. Můžete si dále rozklikávat ty objekty, které byly předávány a tak dále. Takže je tady spousta informací, které vás dovedou k tomu, abyste tu chybu co nejjednodušeji získali. Co je důležité, takže pokud aplikaci nasadíte v ostrém provozu, tak všechny tyhle ty chyby se vám logují do souboru. Pochopitelně se to nezobrazuje, to znamená, nikdy se vám nestane, že by uživatel viděl váš kód s nějakýma heslama a tak. Nezobrazuje se uživateli nic. Já bych to mohl předvést, že bych se přepal do produkčního režimu. Udělám to tím způsobem, že tady dám debug production. A v tu chvíli místo toho, aby vyskočila chyba, tak vyskočí informace zpráva pro uživatele. Jo? Ona je v takovým černobílém designu, aby se dala použít s jakýmkoliv webem, aby to nebylo barevně jako pěst na oko. Samozřejmě u českého webu byste si třeba vytvořili svoje vlastní počeštěné šablony, nebo byste si udělali šablony v designu vašeho webu. Toto jsou standardní šablony, pokud to neupravím jiným způsobem. No a zároveň na disk se mě zalogovala tahleta obrazovka, kterou teďka nevidíte, jo. To znamená, vytvořil jsem mi tam HTML soubor, kde je přesně tahleta stránka. A já můžu zpětně lokalizovat, co se tam stalo, kam ten uživatel šel. Můžu se dívat i, jaké měl nastavení prohlížeče, podívat se, jaký měl kukiny a tak dále, abych byl schopen tu chybu zpátky lokalizovat. Dost často tady tahleta červená obrazovka, když ji vidíte, tak si řeknete, ježišmarja, to je překlep, když to stačí akorát opravit. Tak se dá zase provázat to přímo s editorem, že ťuknete na ten název souboru, jo, a on se vám otevře editor. Já ho teďka tady nemám nastavený, podívám se, jestli tu nemám ten skriptík. Nemám ho tady. Ten skriptík, na to můžete si ho vygooglit, je to, když zadáte asi nete, debug, editor, to by mohly být takový ty klíčový slova, na základě kterých by se to dalo najít. Jo, to je přesně ono. Liší se to na Windows, na různý editory, takže na tyto editory už je tady předpřipravené řešení, jenom si odkomentujete řádeček, nebo nastavíte jinou cestu k editoru, nebo tam přidáte vlastní editor a rovnou se vám to bude i přímo na tom řádku otvírat, takže jenom opravíte chybičku, uložíte F5, dobrý a jedeme dál. Debug je strašně důležitá součást. Tady vidíte, že ještě je zapnutý ve strict modu. V tom strict modu upozorňuje na jakoukoliv chybu, třeba úrovně notice, že vám vyskočí tahle černá obrazovka. Upozorní vás i na chyby, které by se daly nazvat jako fatal error. Například, když, já nevím, se opřu nějak nešťastně o klávesnici a
něco takového udělám a teď, když to spustím, teďka mě upozornil tento ID, já to musím pustit zde, jo, tak upozorní vás i na fatal error zase s označením přímo toho řádku, můžete hnedka tu chybu jít opravit. Takže toto je taková druhá věc. Zároveň u obojího, i u těch šablon, i u té laděnky, musím zdůraznit, že vy je můžete používat naprosto nezávisle na zbytku frameworku. Takže vy, když budete si dělat třeba svůj vlastní web v nějakém jiném frameworku, nebo ve svém frameworku, nebo opravovat starý web, který je napsaný bez frameworku, tak si klidně můžete stáhnout to neté a pustit si z toho jenom ten debug. Jo? Jenom si prostě zainkludujete framework a napíšete tam debug enable, a máte vyřešené. A bude vám fungovat tady ten debug. Dokonce existuje nějaká ořezaná verze, která se jmenuje jenom, kde není celý framework, je tam jenom ten debug. Ale jelikož celý framework v minimalizované verzi má nějakých 400 kilo a ten debug má, já nevím, nějakých 80, tak jestli tam dáte celý framework nebo to je celkem jedno. Jo? Ale prostě tímhle tím způsobem můžete v jakémkoliv webu rovnou tenhle ten nástroj používat a bude vám hlásit všechny chyby. Tak, já už vás tady nebudu moc trápit, jo? Já jenom tady dostávám se podle plánu zhruba do dvou pětin, ale budem rychlejší, jo? Formuláře. Co říct formulářům? Je to fakt paráda. Pojďme dál. Nebo tak možná rychlý demo, jo. Rychlý demo. Budu chtít strčit do stránky objednávkový formulář se vším všudy s životním cyklem, s kontrolou na straně JavaScriptu, s kontrolou na straně serveru a tak dále a tak dále. Jak to udělám? No prostě udělám to tak, že ho senka strčím, nazvu, dám control login form. A je to, vyrobí se přihlašovací formulář a to je paráda. Vyzkoušíme to, jo, tady je ten template zapomenutý, takže template, dám F5. Co to udělá? Komponenta s názvem login form neexistuje. To je zajímavý. Vygooglíme. A volání, jo. Tady je to řešené. Já se přiznám, že vím, jak na to, nebudu to teďka googlit. Vytvoříte si funkci, která se jmenuje create component login form, která ho vyrobí a vrátí. To znamená, vyrobíme si svůj formulář, do toho formuláře přidáme políčko pro name, jo, řekneme jméno a řekneme, že má být set Required. Tak. Přidáme si políčko pro heslo. Tak. Heslo bude taky asi required, že jo? Tak skopírujeme. Přidáme si nějaký odesílací button. Třeba send. A bude to přihlašovací formulář, takže přihlásit. A jak jsem říkal, ten vytvořený formulář vrátíme. Ještě tady přidám, až bude ten formulář odeslán, tak prosím tě zavolej metodu tady uvnitř toho presenteru, která se bude jmenovat form submitted. A to je všechno. Samozřejmě ještě bych měl vytvořit teda tu metodu form submitted, takže form submitted, dostaneme ten formulář, který byl odeslán, a vytáhneme si data z něj. A ty data uložíme do databáze. Databázy tady nemáme, tak já je vypíšu na obrazovku. A exitnu se. Přesně řečeno, exitnu se. Dobře. Je to prasárna, ale exitnu se. Tohle to je kompletní, co potřebujete mít na správu formulářů. Vyzkoušíme si to, vrátíme se zpátky. Dám refresh, je tam. Dám přihlásit,
mám vyplnit povinné políčko. Ten text se mně nelíbí. Complete mandatory field. To je debilní. Chtěli bychom to česky. Zadejte, prosím, jméno. Refresh. Zas. Přihlásit. Zadejte, prosím, jméno. Super. Tak David, zadejte heslo. Já nevím, nějaké složité, které nikdo neuhádne. A které mám všude. A dám přihlásit. A šup. A sakra. Jo, je to vypsáno. Kdybych, probíhá tam zase. Všechny bezpečnostní rizika, které tady z těch formulářů můžou vyplývat, jsou tam řešené. To znamená cross-site scripting, nějaké podvrhávání hodnot. Jo? Kdybych tam dal select box, tak nejde v select boxu dát hodnotu, která nebyla z nabízených, jo? Že bych hackl kód a nastavil bych si tam jinou hodnotu a tak dále. Automaticky se ořezávají i třeba mezery. To znamená, kdybych já to heslo dostal mailem a takhle bych si je skopíroval. Kolikrát se stane, že při tom skopírování člověk chytne nějaké odřádkování. Jo? Takže já to tam teďka vložím. No, vidíte podle znaků, že nějaký mezery navíc tam asi budou, že je tam víc než 5 znaků. Každopádně, kdybych jich nevzal tolik těch mezer, tak by si toho člověk nemusel vůbec všimnout. Když já dám teďka přihlásit, tak vidíte, že jsem to dostal ořezané. Jo? Já jsem teda chytl i tu hvězdičku předtím, ale že tam nejsou ty mezery zatím, takže i automaticky to ořezává tyhle identifikátory. Takže toliko k formulářům. Jakým způsobem se má chovat ta javascriptová validace, jestli to má mít nějaká ta live validace, jak se má vykresovat ten formulář, tohle všechno si můžete upravit čistě podle libovůle. Jo? Není tam nic, co by vás tlačilo. Každopádně během chvilky jsem si vytvořil zabezpečený formulář s validací na straně serveru. Jsem spokojen. Můžu se jí podívat, jestli tady máme ještě něco dál. Formulář, co to obnáší? Vyplněné položky. Jo, Magic Coast, to je vždycky, když udělá člověk někde nějaký formulář a teď to odladí a teď to hodíte na ostrý server a za týden zjistíte, že máte databázi plnou lomítek, protože tam měli Magic Coast a vy jste to na lokále neměl, nebo tam neměli Magic Coast, ale během toho to někdo zapnul nadšeně, tak zase musíte tam odstraňovat. Tohle to jsou všechno věci, které se vám prostě řeší automaticky. Tak, HTML 5, to je teďka taková novinka, všude se o tom mluví, žádný prohlížeč to pořádně nepodporuje, jsou v tom různý rozdíly a tak dále, ale je to strašně cool. Je to hodně přeceňovaná záležitost, je dobré, co se týče HTML 5, si udržovat zdravý odstup. Každopádně jsou věci, kde to má úplně zřejmé výhody. Jo? A třeba zřejmá výhoda je, že vy můžete nastavit jednotlivým prvkům formuláře jiné typy a jiné parametry, než vám dovolovala čtverka. To znamená, vy můžete vytvořit typ, přidám si tady místo jméno, dám e-mail, a zadám mu set type email. Když mu zadáte type email, co se stane? Prohlížeči, který HTML 5 vůbec neumí, což je Firefox 3, který tady mám, se to vykreslí normálně. Kdekoliv jinde se to vykreslí normálně. Když bychom se podívali do zdrojového kódu, tak v tom formuláři je tady type email, jo? Není tam type email. Díky tomu, že je tam type email, když já na to přijdu s mobilním zařízením, což je dneska oblast, která by vás měla zajímat úplně naprosto nejvíc, protože mobilních zařízení se dneska prodá víc než nových počítačů. A já, když tam přijdu s mobilním zařízením, tak a ťuknu na to políčko, tak mě naskočí klávesnice, která je určená přímo na zadávání e-mailu. To znamená, je tam zavináč, jo? Líp se takový e-mail zadává, nezačíná automaticky velkým písmenkem a tak dále. To jsou situace, kdy využít HTML 5 má obrovskou výhodu. Druhá věc, která se tady dělala automaticky, které jste si nemuseli nějak všimnout, je, že vytváří se tady prvek, který se jmenuje data net rules. HTML 5 zavádí takzvané datové atributy. To znamená atribut, který začíná data pomlčka, je uživatelský a může obsahovat cokoliv.
Já tady přidávám ještě jeden prefix, to je nete, který si říká, tohle jsou pronete atributy, aby se nepletlo víc různých názvů dohromady, aby nedocházelo ke kolizím. A do toho rules si dává informace o tom, jak má ta konkrétní položka se validovat. Takže tady je informace, že má být field, říká, že má být vyplněná, jo. V případě, že není vyplněná, takže se má zadat hláška, zadejte prosím jméno a tak dále. Jo, tohleto si říkám tady v tomto atributu. Výhoda to má obrovskou. Já nemusím vytvářet žádnou další strukturu, která bude přinášet informaci o tom, jak validovat ten formulář. Nemusím ani generovat nějaký vlastní specifický JavaScript, který je určený pro jeden formulář. Tak se to dělalo ve starších verzích, nete, kdy jiný způsob neexistoval. Jo? Tam vygeneroval se vám JavaScript, který to kontroloval a ten se hodil na konec toho formuláře. To dneska není potřeba, protože dá se využít toho, že přímo k tomu jednotlivému prvku si dáte atributek, který nese všechny informace o tom, jak se má tohleto validovat. Obecně ty data atributy se mi jeví asi jako ta nejúžasnější věc HTML5. Nechci to teďka srovnávat s nějakýma technologiema vykreslování 3D grafiky a tak, ale myslím čistě toho značkovacího jazyka HTML5, tak to je obrovská bomba, protože vy si tak můžete předávat informace, které se dřív šolíchaly různě přes ty rel a tak dále, se tam spolo nějaký takový, co tam nepatřilo, tak teďka na to máte k dispozici čistý atributy, které můžete využívat. Ve finále, vy když budete chtít jiný způsob validace, aby vám běhala taková ta live validace, kdy jak to napíšete, tak se to odfajfkne zeleně, když uděláte chybu, tak to zčervená, tak je to jenom změna jiného validačního skriptu, toho globálního, a nemusíte upravovat každý formulář, ale jenom natáhnete si jeden upravený skript vlastně pro všechny weby. Tak, HTML5, a co tu je hezká URL? No, hezká URL. Já než se podívám na hezká URL, tak ještě jedna taková záležitost. V nete nemusíte používat nikde žádný require. Teda jeden require, jo, tady v tom bootstrapu, když natahujete nete framework, requirem nebo includem si zavoláte framework. Následně si nastartuji takzvaný robot loader, což je třída, které řeknu, hele, tady v tomhletom adresáři mám všechny skripty. Tak si ten adresář projeď, podívej se, v kterým souboru je která třída, a jakmile i budu potřebovat tu třídu, tak při prvním použití se ten soubor automaticky načte. To znamená inteligentní autoloading. Můžeme to rovnou vyzkoušet. Já tady mám nějaký home presenter PHP, jo, homepage presenter PHP. Já teďka udělám takovou zradu. Já si to zavřu, ten homepage presenter, a tady tu třídu přejmenujeme na nějaký jiný název. Takže ta důležitá třída homepage presenter je teďka někde jinde. Já si dám refresh, vidíme, co to udělá. A jak vidíte, tak to funguje úplně normálně. Čas pro vyrenderování stránky byl teďka trošku delší, byl tam nějakých 400 milisekund, protože on znovu prolezl tu adresářovou strukturu a znovu si dohledal, kde se mu ta třída ztratila. Když dám teďka F5, tak ten čas klesl. Protože já to teďka mám v debugovacím režimu, kde se mě vykresují různý tady ty další záležitosti, jo, tak ten čas je i tak poměrně velký, ale každopádně on už ví, kde ta třída je, a už mě automaticky natahuje. To znamená, vy když píšete kód, tak normálně používáte třídy, které chcete, nestaráte se o to, odkud tě načítat, nestaráte se o to, jestli už nebyly načtené, jestli je načte dvakrát, nebo dokonce neděláte tu věc, která se dělá hodně často, to znamená, začínáte třídu a na začátku je blok těch různých requireů, kde načnete všechno, co by ta třída mohla chtít používat. Tohle to tady nemusíte vůbec používat, protože všechno se vám načte automaticky při prvním puštění, nemusíte nad tím přemýšlet. Robot loader je opět věc, kterou můžete si vytáhnout a použít pro jakýkoliv svůj projekt. To znamená, i když budete chtít dělat třeba v jiném frameworku nebo bez frameworku, tak můžete přímo tady ten robot loader použít. No,
Přemýšlím, jakým způsobem ukázat tady ty hezká URL, když mám jenom jednu stránku, že jo? Tady moc toho nenaroutujeme. Ale tak zkusme to. Hele, máme 5 minut, dejte mi 5 minut a pak vás už nebudu dál nebudu vás zatěžovat. Během 5 minut musíme vytvořit ještě jednu stránku, aby jsme mohli na ní naroutovat ty pěkná URL. Tak uděláme to úplně jednoduše. Když tu máme teda vypsané ty lidi, a že jich je, tak tady smažu tohleto a nechám tady jenom tyhle ty lidi, trošku to tady zkrátím, odstraním ty třídy a tak dále, a dám ty lidi pro link, pro klikávací. F5. Máme proklikávací lidi. Super. Kam je budeme proklikávat? No, udělám si teda druhou stránku. Ta druhá stránka bude signalizována nebo bude přestována druhou metodou render. Takže tady mám render default a já tu dám render třeba detail. Jo? Budeme zobrazovat detailní informace o studentovi. Takže dáme render detail a pošleme si jméno toho studenta a do šablony vložíme jeho jméno plus vložíme počet kreditů, které má, takže tady bude kredit. Opět podíváme se do databáze, kolik má ten student kreditů. Protože tady databázi nemám, tak použiju magický výpočet. Jelikož PHPčko nemá UTF-8 podporu, tak výhodu mají ti, kdo mají diakritiku, že? Vejmeně, to je hned za 9 kreditů. A když jsem vytvořil detail, tak k tomu vytvořím zároveň i šablonu. Pro jednoduchost si tady tuhletu, kterou tady máme, já si dám save as, uložím si jako detail, tečka, buď PHTML nebo laté, to je jedno. Vyhodím z ní to, co tady nechci. A tady napíšeme informace o, a teďka mám tady tu proměnou name, takže dám tady proměnou name a dáme počet kreditů, dvojtečka, credits. Jo? Takže já jsem si vytvořil jsem si šablonu detail, vytvořil jsem si k tomu odpovídající funkci render detail, která plní data do té šablony z databáze a teď mě zbývá to jenom prolinkovat. Prolinkování je poměrně snadná záležitost, už protože se dělá neustále. Co je důležité, takže vy se nemusíte vůbec zajímat o to, na jakých URL ta aplikace poběží, když ji píšete. Prostě vy jenom chcete, vy víte, že chcete jít na ten detail a předat jméno studenta. Jo? Takže já dám odkaz na detail a jméno studenta. Ale to samozřejmě nepůjde přímo do HR, tak dám NHRF. N je vždycky takový ten magický. Takže toto udělá odkaz na detail a jméno studenta. Já když ho teďka spustím, tak mě to zčervenalo. Když je odkaz červený, tak to znamená, že je špatný, že je v něm chyba. Nemusíte ho ani proklikávat, už vidíte. Pokud vidíte červenou, tak vidíte, že je chyba. A zajedete si na to myší a tady je homepage detailed. Jo, tak detailed. Tak já opravím detailed na detail. Dám to ještě jednou. F5, jo, odkazy už vypadají, že fungují. Tak já na něho kliknu. Počet kreditů 25. To není moc. No každopádně takhle jsem prolinkovali stránku. Prolinkujeme ji ještě zpátky. Jo? Prolinkovat zpátky pochopitelně bude opět, takže já tady dám odkaz AHRF zpět. Zase ho enkuji, to znamená, bude to ten odkaz. Místo URL tam budu zadávat adresu ve tvaru prezenterů a těch metod. To znamená, dám
zpátky odkaz na default, jo? To znamená, tady na tu šablonu default teďka si odkážu. Takže když dám F5, tak mě tady vznikl odkaz 5 a ťuknu si zpátky na default. Takhle to funguje pochopitelně pro všechny osoby. Ale my bychom chtěli to trošičku upravit. Já nevím, jak moc vidíte tam to URL. Možná tady nastavím nějakou lupu. Jo. Můžete si všimnout, že tvar toho URL vypadá tak, že tam je to detail, což je vlastně název té akce, a to name je potom uvedeno za otazníkem. Ten název, to, že parametr se jmenuje name, se vzalo přímo odsuď, že já jsem ho tady pojmenoval name. Proto on se jmenuje name. A to, jak bude vypadat ta URL, jak bude vypadat ta cesta, poběž, to, jak bude vypadat ta cesta, se nastavuje v takzvaném routování, což je tady tahle ta část. Já kdybych tady zakomentoval ty dva routery, co tady jsou, nebo já je rovnou vyhodím a přidám tady jenom takzvaný simple router, když to zapíšu tím způsobem, ten simple router je router, který nedělá takzvaná cool URL, hezká URL, ale všechno vám šoupne za otazník. To znamená, já když se vrátím tady zpět a dám simple router, tak. Vidíte, že chyby dělám furt. Tak, když já teďka ťuknu na něčí jméno, tak je tady to name rovná se jméno, Radek Fair, action rovná se detail. Všechny ty parametry se poskládaly za otazník. To má výhodu, tady tohleto, ten tvar URL, když vyvíjíte. Prostě když vyvíjíte, nemusíte se starat o to, jak ty URL vypadají. Zároveň tyhle ty URL budou fungovat všude. Jestli tam je nějaký mod rewrite nebo není, vždycky vám tyhle ty URL budou fungovat. Ale když už máte web hotový, tak si řeknete, takhle bych nechtěl, aby to vypadalo. Já bych chtěl, aby to bylo třeba lomeno kredity, lomeno a jméno toho člověka. Jo? Tak si to naroutujeme tímhletím způsobem. Udělám si teda, přidám si routu. A funguje to tak, že přidáte routu, jednu cestu, jednu silnici, která někam povede, a prvním parametrem řekneme, jak ta URL bude vypadat. Můžeme tam zadat absolutní URL, můžeme tam zadat relativní URL. Já budu zadávat samozřejmě relativní vůči tomu dokumentu routu, což je v tomto případě vlastně to demo lomeno www. Tak zatím bude tedy, jak jsem říkal, kredity lomeno, a tam bude hodnota toho parametru name, což uděláme tak, že ten parametr zadáme takhle do hranatých závorek. V tuto chvíli, když já... A ještě informace, kam ta routa povede. No a v tomto případě to povede na homepage detail. Jo? Takže my tady máme vždycky ten homepage, je ten název toho presenteru, jo? To je tady ten homepage presenter, a jednou je tady render default a jednou je tady render detail, a máme tady dvě routy, jedna vede na ten detail, jedna vede na ten default. Takže teďka, když já tady na této stránce udělám jenom reload, jo? To znamená, jsem na té staré, já to zase zvětším, když na té původní URL udělám reload, tak se automaticky přesměruju do tvaru té nové adresy. Jo? Takže je to kredity, lomeno a jméno. Pochopitelně tady jsem neřešil jsem tu věc. Používá se ten zápis, že tam máte malá písmenka, místo mezer používáte pomlčky a tak dále. To znamená, takovou věc vyřešíte ve chvíli, kdy spolupracujete s databází. Já to tady mám jenom pro ukázku, že vy si přesně nakreslíte, jakým tvaru mají ty URL existovat. A v případě, že někdo přijde s tím starým URL na tu stránku, tak je automaticky přesměrován 301 na to nové URL.
Což je strašně důležité z hlediska SEO, že vlastně všechny odkazy vždycky jsou dostupné jenom přes jednu stránku. Takže když já se teďka vrátím nazpět, tak jsem zase na www. Když stuknu třeba na Jakub, jo, tak jsem na URL kredity / Jakub. A tak dále. Na tom je důležité, že jsem vlastně nijak nezasáhl, nešáhl jsem do šablon, do ničeho a až jsem měl aplikaci kompletně hotovou, tak jsem si tady pomocí pár řádků jsem schopen si úplně kompletně změnit URL, na jakých to bude. Jo, tady zadáte prostě trošku jiné parametry a podle toho se vám bude chovat aplikace. Není potřeba šahat, nějak pojmenovávat ty routy nebo šahat do modry write nebo tak. Tohle to je dostatečné, aby vám to fungovalo tak, jak má. Ano. Můžu tam v těch routách sahat nějak na URL v podstatě toho webu? Nebo jako, když mám třeba, nebo přesměrová se mě to z dvou adres, v podstatě z dvou aliasů na jeden web, můžu nějak v těch routách to rozlišit? Když jsem přesměrován z dvou webů? Nebo když mám prostě web pod dvěma adresama, ano, dvěma URL, můžu nějak zjistit, jasně, z které to přišlo? Jo. Ano, třeba kdyby to byl takový příklad, že třeba bude vícejazyčný web, jo, takže to bude jako, dáme třeba nexample.com, jo, a teďka já chci rozlišovat, jestli je tam n nebo cs nebo něco takového. Tak to můžu takhle zapsat, jo, já dám lomeno a teďka by dál pokračovala ta maska a já můžu říct, že třeba tahle ta část má být parametr lang, jo, nebo tohle to může být parametr host třeba. Jo? Takže i ty části, vlastně veškeré části webu lze takhle podchytit si jako parametr. Těm parametrům je možné dát i výchozí hodnotu, takže já napíšu, že host a jeho výchozí hodnota bude example, lang bude mít výchozí hodnotu třeba www. S tím nedělat strašný harakiri, jo. Vy si můžete třeba říct, že v tom, já tady tohle to teďka zakomentuju, vy si můžete říct, že tam chcete chodit i jako kredity, ale zároveň byste chtěli, aby tam fungovalo i kredity.html, ale v oboje. Tak si to nepovinné uzavřete do hranatých závorek, jo. Já tady zase nahodím tu lupu. A když si to takhle uzavřu do hranatých závorek a teďka se přepnu, tak takhle to funguje. A když je dám .html, tak to bude fungovat taky. Nicméně byl jsem přesměrován okamžitě na 301 na tu jednu stránku. Jo, aby neexistoval pod dvěma různýma URL stejný obsah. Takže byl jsem přesměrován. Kdybych si řekl, no jo, ale já chci, aby to HTML bylo nepovinné, ale aby to bylo to preferované, aby to HTML tam právě bylo, tak to uděláte tak, že tady dáte vykřičník, čímž obrátíte prioritu. Takže naopak, když já teďka přijdu na URL, které tam to HTML nemá a kliknu, tak se to tam doplní. Ještě kdybychom chtěli to L, aby tam fungovalo HTML a HTML, tak můžeme i uvnitř toho tam můžeme uzavřít to L samotné jako nepovinné. Takže když já teďka tady na ten web přijdu, otevřu, tak se přesunu na HTML a tak dále. Jsem měl dělat strašně moc věcí s těma routama. Ve finále vám stačí průměrně nějakých 6-7 route i na poměrně složitý weby, abyste si nakonfigurovali URL, jaký chcete. Takže nekladou se tam žádný restrikce na to, jak vypadají. Ano? To je dobrá otázka. Já to tady přímo udělám, tady v tom příkladě, vrátím si to. My přijdeme na to, že to kredity není úplně šťastné, protože to jsou vlastně nejenom kredity, ale tam je víc informací o studentovi. Takže uděláme si adresu, která povede na to stejné, ale už to nebude kredity, ale bude to informace. Jo. Ta routa, která je uvedena jako první, má vyšší prioritu. To znamená, když někdo přijde z routy z té staré, to znamená, já tady otevřu tu...
já tady otevřu tu starou adresu, která tady je, a dám Enter, tak jsem automaticky přesměrován na tu routu informace. Abych si poznamenal pro sebe, že ta stará routa, ta routa kredity, už fakt existuje jenom ze kvůli zpětné kompatibilitě a že nemá zasahovat do vytváření route, tak se tady dá poznávat příznak route one way. Takže když vy si tady předíte to one way, tak tím říkáte, hele, toto je routa, která fungovala dřív. Takovou cestu nikdy negenerují. Vždycky generují cestu pomocí route, který one way nejsou. Kdybychom se i teďka podívali, co vlastně generuje za cesty ten web, to znamená, já se vrátím, tady dám zpět a podíváme se, jaký URL to generuje, třeba do zdrojového kódu, tak vidíte, že všechno jde na to informace, jo? Je to vždycky na tu aktuální cestu, která tady je. Jediné, co si můžete všimnout, takže u toho posledního není vygenerováno přesto informace, protože ten člověk má v mé jméně lomítko. A prostě jako nejde vytvořit cesta, aby parametr měl ve jméně lomítko. Nebo respektive jde, ale já bych mu musel říct, hele, akceptuji v cestě lomítko. Jo? Což bych mu řekl tak, že tady se dá jako regulární výraz uvést, co to name může obsahovat. Takže já bych řekl, name může obsahovat A až Z, 0 až 9, mezery a lomítka. Jo? A když mu to řeknu tímhle tím způsobem, tak on bude akceptovat i to lomítko. A když teďka udělám F5, tak už i ten... Ne, tak nikdo teďka nemá lomítko. Protože A, Z, 0, jo, a diakritika. Dobrý, tak já řeknu, akceptuj úplně všechno. Akceptuj tečka plus. Jo, a teďka už tam jdou všichni. Už tam jde i ten člověk, který má lomítko v tom argumentu. Co je důležité, takže máte k dispozici nástroj, který se jmenuje Routing Debugger. To je tohleto. A ten Routing Debugger zobrazuje všechny ty routy, které tady máte definované. A říká, která routa vlastně teď je ta aktivní, která vás navedla na tu stránku, kde jste. A můžete podle toho vlastně sledovat, jestli to chodí tak, jak si představujete, jestli tam není nějaký zádrhel. No, takže to byly hezká URL, tím v podstatě jsem vyčerpal to, co jsem chtěl vám říct o Nete Frameworku, takže vám děkuji za pozornost a pokud máte nějaké otázky, tak jsem s nimi. Ano, jde to udělat takhle, ono dost času se to řeší tak, že pokud je tam to IDčko na začátku, tak ten řetězec zatím je v podstatě jakoby zbytečný, že jo. Takže to bychom si udělali tím způsobem, že my to máme v tom default, takže místo toho, aby jsme dávali student, tak bychom si tady dali, dejme tomu, že tohle to bude nějaký ID, jo. Takže to bude ID a k tomu ID přilepíme toho studenta, jo, takže to bude číslo, to jméno, tam by asi měla být i nějaká pomlčka, ne? Takže ID, pomlčka, student, něco takového. Možná jednodušeji to napsat prostě takhle, tímto způsobem. Teď by se mi tam blkly závorky, já to dám takhle. Takže pospojíme dva řetězce. Normálně tady můžu používat klasické PHPčko. Takže když se teďka podíváme na ten výsledek, na zdrojový kód, tak už je tady to číslo pomlčka. Ale je tam blbý, že to je furt těma písmenkama, tou diakritikou a tak dále. A na to existuje funkce webalize. To znamená, abych tady napsal string webalize
která zařídí to, že se text, že se ten text, který tady je, jo, převede na malá písmenka bez diakritiky a to, co je kromě písmenek a čísel, tak se nahradí pomlčkou. Takže se vytvoří ta, ten formát, který očekáváte. Každopádně tenhle ten způsob, v šabloně se to obvykle takhle neřeší, jo? Že by se to přímo v šabloně zvolala ta funkce, se často nepoužívá, se to dělá už dřív, udělá se to třeba na straně toho prezenteru nebo jiným způsobem, ale je to možné udělat takhle, no a potom zase, když přijmu ten parametr, tak prostě odstraním tu část zatím, takže ten parametr, který přijímá, tak by měl, protože ten zbytek mě nezajímá, tak by ho upravil tak, že ono je tady nějaký ID, potom je tady pomlčka a potom je tam cokoliv, jo, takže to cokoliv bych, třeba ten name, ale ten name mě nezajímá. Zároveň bych mohl říct, že hele, aby fungovala i ta varianta, že tam člověk tu koncovku nedá. Jo, takže takhle bych si to udělal jako nepovinné. A tím pádem to bude fungovat, i když tam přijdu jenom s číslem. Ano? Ta dokumentace je v současnosti naprosto tragickém stavu. A řekl bych takhle, jako když vám někdo bude říkat, že u open source je nejúžasnější ten komunitní vývoj a jak komunita pomáhá se psaním dokumentace třeba, tak se běžte podívat na net, jak tam vypadá dokumentace. A to je dokumentace, kterou psala komunita. Já jsem teďka začal psát dokumentaci úplně novou. Asi tak před měsícem jsem ji měl hotovou z 90%. Dnes mám taky z 90%. Těch zbývajících 10% je nejhorších. Ale bude tam co nevidět, úplně nová dokumentace. Je to tak, jako že ne, že by byla přepisovaná, ale prostě úplně jsem to zahodil, protože to bylo úplně špatně a prostě bude tam z gruntu nová dokumentace, takže snad to tak bude lepší. Ano? Mě by to zajímalo, kolik lidí se podílí na tom vývoji toho nete, protože já jsem právě slyšel takové poznámky, jako že nete je one man show, tady tak rodlá, nikdo v tom net nespí a sly si to sám, že jste všichni, to by mě zajímalo, kolik lidí se podílí na tom psaní, protože no, jako úplně nejlepší věc, kterou jsem kdy znete udělal, bylo, že jsem přišel na GitHub. GitHub je Facebook pro programátory. Každý programátor, který mu se něco nelíbí, může hodně snadno, nebo jako hodně snadno, když se naučí Git, tak může snadno přidat cokoliv, jakýkoliv svůj kód může tam poslat. Takže, když bych se podíval, já nevím, na GitHub, než to tady naběhne, tak bude vidět, že tam prostě kdo komitne něco, pokud to je zajímavý, nebo pokud to něco nerozbobrává, tak ten commit prostě se tam v tom frameworku objeví. Takže těch contributors, když bych si teďka klikl, tam bude asi poměrně dost. Ale je jasný, že jsou tam lidi třeba, kteří opravili někde nějakou chybu, jo. Jakože nedá se říct, že by... Oni to mají možná seřazené podle počtu komitů, což by asi odpovídalo, jo. Takže takhle to můžete brát, že prostě ta nějaká skupinka prvních 10 lidí asi se na tom podílí jakoby nejvíc, no. Ale samozřejmě open source projekty všechny jsou vždycky show několika málo lidí. To jako téměř mě nenapadá projekt, kdyby to tak nebylo. No. Mě by například zajímalo, jaký nápor to net vydrží oproti nějaké běžné aplikaci, kde není žádný ten framework. Teda možná
dáme to, mám nějaký web, mě mi to běží, mám tam nějaký pár těch objednávkových formulárov a takto, ale povedzme, že tam mám tam těch 1000 uživatelů naraz připojených. No, ono je to optimalizováno na rychlost. Jako, to jsem vždycky všechno jsem se snažil tomu podřizovat, protože samo PHP je poměrně pomalé, tak je tam poměrně dobrá podpora kešování. Třeba ty šablony, jo, to jsme používali, tak každá šablona se okamžitě z ním generuje jednou jedinkrát PHP soubor, který se dál volá. Když se tam použije nějaká opcode cache, tak bude ještě vlastně kešována po druhé, aby se znovu nekompilovala. Takže s tou rychlostí by to mělo být dobrý. Jo? Zároveň na tom běží takový servery, jako je, já nevím, právě třeba ten Benzone, nebo ČSFD, což má neskutečný počet uživatelů denně. Takže tyhle ty servery to utáhne. Ale nedokážu úplně přesně třeba porovnávat to s aplikací bez frameworku a s frameworkem neumím. Jo? Nevím. Pravděpodobně ten framework vždycky bude mít nějakou režii. Jo? Ale teď je otázka, já si nedokážu představit, že bych se dostal do situace, že bych vyměnil tu režii frameworku za svou režii. Jo, že bych šel zpátky psát v PHPčku s tím, že ušetřím nějaký milisekundy. To by se nevyplatilo časově. Jo, že ano, server by měl trošku menší load a já bych na tom strávil mnohem díl času. Takže určitě to je pomalejší, jo? Ale zase mezi frameworkama jako obecně si myslím, že to je jeden z těch rychlejších frameworků. Ale můžeš klidně změřit. Oni jsou tam třeba i takový ty věci, jako že tam probíhá to automatické načítání tříd vlastně na pozadí, tak to je taky taková věc, která poměrně šetří čas, protože když máte na začátku každého skriptu hromadu těch requireů a teďka při každém požadavku se všechny skripty znovu načtou z disku a znovu naparsujou a nakonec těch skriptů je potřeba třeba třetina, jo, tak je jasný, že tam mám ta zátěž roste. Já třeba když bych rozebral tady, proč tahle ta stránka, ta, co tady je, proč její načtení trvá 300 milisekund, to je hodně, jo. Tak já, když jsem to rozebíral, protože mě to bylo divný, tak jsem zjistil, že z těch 300 milisekund, 200 milisekund tvoří načtení souboru z disku a naparsování. Je to tím, že ten notebook je hodně pomalý, má hodně pomalý hard disk a prostě tohle to tam žere čas a to je jakoby čas, který nejde na straně frameworku už ušetřit, jo, takže kdybych to udělal bez toho, tak třeba to nebude mít 300, bude to mít třeba 280, jo. Nebo víc, jo, třeba protože zase tam jsou nějaké věci kešované. Takže to se fakt jako těžko odhaduje. Může to být víc, může to být míň. Udělat ale není to jako takový, že by to bez toho trvalo 30 milisekund, to ne. Ano? No, takhle ono, NET není přímo svázáno se žádnou databázovou vrstvou. Takže tím pádem jako je možné to používat. Ono to tam dřív bylo jako v adresáři, stejně to bylo jako extra, jo. Takže teďka ono to tam není, protože ta databázová vrstva, která tam je, už to zvládne, to, co tam bylo potřeba na ty příklady. Ale ta databázová vrstva zatím je hodně mladá, jo. Ta je taková, ještě na nějaký vážnější používání bych s tím ještě počkal. No, to je skutečně alfa verze. Takže kdybych teďka stavil projekt nebo být vám a tak volil bych, tak bych radši použil to, co už je prostě ověřené. A tomu to ještě tak dát třeba, já nevím, 3 měsíce, půl roku času, než se to ustálí. Ale jako vnímá to i trošku jako jiný projekt. Já nevím, co z toho bude lepší. Někdy člověk prostě zkusí dvě vrstvy, vyzkouší, která mu bude potom vyhovovat líp. Samozřejmě nesmí se to ta druhá vrstva dozvědět, že jo? Aby mě potom někde nepoškálil na nějakým serveru. To je takový úděl, no. Tak, máte ještě někdo něco?
Ne, to je super, to je super. Hele, úplně krásně nám to vyšlo, že? Jo, ještě máš 5 minut. Ještě mám 5 minut. Já s těma vtipama už jsem teďka opatrnější. Každopádně nebudete mít někdo chuť si jít ublížit na žaludku do indické restaurace? Nemůžeš. To máš blbý. No, kdybyste měli chuť, tak potom se tady můžeme domluvit a skočit někam. Já určitě půjdu se dotážet, trošku odreagovat, dobít si tam mobil a tak. Tak jo, takže díky teda za pozornost. Stáhněte si framework, vyzkoušejte si ho. Kdybyste cokoliv vám tam nefungovalo, tak mi napište do fora. A díky.